teď je roztáhni. Roztáhni teďka. Přetoč to. Pojď, tak. Pojď a zaber. Zaber. Já jsem chlapík, velký krokodýl. A v chryse bydlím, přeteče čekanil. Pojď. Vajíčka jsem se vyklubal. Počty všechno skát, na sestru se dal. Pěkně, pojď. A ty Čapi, to sedej. čapi, Zaber. čapi, Zaber. čap. Pojď. Já jsem ten chlapík, maličký krokodýl. Jak nic. Ten chodí plavat, a lovit je můj cíl. Najdu skrýš zera kostým, tam si chňap, hloubky nebrousím. Pojď. Chňap, chňapy, chňap. Pojď to dáš. Dáš to. Já jsem ten chlapík, maličký krokodýl. Ale Je ze mě chlapík, teď mám už hodně sil. Vášku, mouku, komára, já chňapu rád, no to je prýma hra. Chňap, chňapy, chňap. Chňap. Mé jméno chňapík, krokodýl je kluk. Večer do spínka, platíše ani muk. S mámou v vajíčku jsem rád, ten chňapání nechávám si dát. Chňap, chňapy, chňap. Pojď. A teď Chňapy. zvedej.